तुझे पता है पंजाबी सिंगर्स इतना जोर से क्यों गाते हैं? ऊंची आवाज होती है ना। Magistrát hlavního města se už v roce 2016 rozhodl, že chce výrazněji podpořit prezentaci Prahy u filmových produkcí, které stále častěji Prahu využívaly pro svá natáčení, především z důvodu vysoce profesionálního filmového zázemí a zároveň i nízké nákladovosti. V roce 2016 Praha rozhodla o tom, že by chtěla prostřednictvím filmu, případně televize, podporovat cestovní ruch v hlavním městě Praze. Tak jsme se rozhodli vypsat grant na podporu právě kinematografie, a to tím stylem, že společnosti, které budou natáčet v Praze, tak můžou mít spoluúčast hlavního města Prahy. Ve výzvě, kterou letos vypsal nadační fond Praha ve filmu, je možné čerpat až 15 milionů korun a žadatelé o podporu svých filmových produkcí mohou čerpat prostředky na projekty, jejichž předmětem je hraný, dokumentární a animovaný film, seriál anebo epizoda seriálu. Je to určeno pro všechny filmaře, kteří prodají Prahu jako Prahu. Budou tam místa, která budou opravdu Praha, nebudou to Drážďany, nebude to Moskva. Opravdu je důležité, aby Praha byla za Prahu a dále, aby projekt měl distribuci v zahraničí, protože cílem toho fondu, nebo proč ho magistrát založil, bylo na pomoci skrze filmy a televizní projekty propagaci v zahraničí. A žadatelem může být český subjekt, takže pokud se jedná o zahraniční projekt, který se tu natáčí, tak musí mít českého partnera a ten bude žadatelem. Chceme podpořit celkem aktuální projekty, které se v současné době natáčejí nebo už natočeny dokonce jsou. Letošní výzva je určena projektům, u kterých natáčení probíhá v období od 1. ledna loňského roku až do konce letošního roku. Uzávěrka pro podání žádostí je 15. února 2018 a výsledky hodnocení správní rady nadačního fondu Praha ve filmu by měly být známy do konce května letošního roku. Milan Řepka, Televize Praha. Nice. Sweet.